Vítejte u podcastu Zapojme všechny. Uslyšíte v něm hlas odborníků na vzdělávání i výchovu, ale také rodičů a dětí. Poslechněte si jejich příběhy, využijte jejich zkušenosti. U poslechu podcastu Zapojíme všechny o kvalitním vzdělávání vás vítá Adéla Pospíchalová. Mým dnešním hostem je Michaela Jiroutová. Dobrý den. Dobrý den. Michaela pracuje pro neziskovou organizaci Meta, která pomáhá dětem s odlišným mateřským jazykem, jejich učitelům a také rodičům. Vy jste metodička pro střední školy, věnujete se zejména pedagogům, ale určitě i žákům. My bychom si dneska chtěli povídat o žácích s odlišným mateřským jazykem na středních školách, ale zejména o tom, jak se dostávají na střední školy, o přijímacím řízení a také se dotkneme víc maturit a to, co je pro ně důležité, aby vůbec maturitní zkoušku mohli složit. Ještě jednou dobrý den. A moje první otázka bude směřovat ještě k pedagogům základních škol. Dovedu si představit, že přijde do třídy dítě někdy během druhého stupně, je šikovné, ale česky ještě pořádně neumí. A do těch přijímacích zkoušek na střední školu to nezvládne na té úrovni, která je potřeba, aby se dostal na maturitní obor. Setkáváte se s tím také ve své praxi a jak může učitel v tomto případě to dítě podpořit, jak mu poradit, jak mu pomoci? Ano, setkáváme se s tím hodně často, bych řekla. Obrací se na nás pedagogové ze základních škol, kteří jsou většinou opravdu jakoby na straně toho dítěte, že vědí, že ten žák nastoupil v krizovém věku, když to tak řeknu, 7., 8., 9. třída, kdy vlastně přišel třeba bez znalosti jazyka. A oni se mu tam věnují na té škole, má výuku češtiny jako druhého jazyka, podporují ho a dělá krásné pokroky. Ale bohužel teda, jelikož vstoupí na základní školu takhle v pozdějším věku, tak nestihne se dostat na tu úroveň, aby tu jednotnou přijímací zkoušku na maturitní obor zvládl. Dost často slyším od těch pedagogů, tady ten můj žák je strašně jako šikovný a je nadaný na matematiku, má krásné úspěchy a pokračujeme a opravdu mu to jde skvěle a je super. Já bych mu chtěla strašně pomoct, jako pedagožka třeba. Chtěla bych mu pomoct, aby se dostal na tu jeho vysněnou školu, chce studovat třeba, nevím, zdravotní školu, chce jít na průmyslovku. Jak to mám udělat, aby se dostal, jak mu můžu pomoci, aby se dostal na tu střední školu přes ty jednotné přijímací zkoušky? Nemám úplně jednoduchou odpověď, ale nejdůležitější asi je to, aby se opravdu s tím žákem někdo připravil na ty jednotné přijímací zkoušky, aby vůbec viděl, jakým způsobem jsou formované, jak ten test vypadá, kolik na to má času a tak dál. A nejčastěji vidíme ty kroky takové, že někdo, ať už je to nějaký ten pedagog školy, ať už je to češtinář nebo nějaký doučující, ať už třeba z neziskové organizace nebo prostě komerčně nalezený, toho žáka právě připravuje přímo na ty přijímací zkoušky. Protože tu češtinu a ten obsah, na co se ty přijímací zkoušky vlastně ptají, se učí v té škole. Učí se tam o druzích vedlejších věd, učí se tam o slovních druzích a tak podobně, ale vlastně ty jednotné přijímačky jsou specifické v tom zadávání toho testu, že je opravdu náročné zadání, dost často náročné i odpovědi, aby se v tom žák vyznal. Je tam strašně moc textu pro něj a když to ten žák vidí poprvé, a musím říct, že i když to rodiče vidí poprvé, tak je to pro ně vlastně šok a jsou jako vystresovaní z toho, že to nemůžou stihnout. Vy doporučujete doučování nebo nějaké externí kurzy? Nabízíte i vy speciálně kurzy dětem s odlišným mateřským jazykem? Ano, poptávka po doučujících byla tak velká, že jsme se rozhodli začlenit i tedy u nás kurz přípravy k přijímačkám pro žáky s odlišným mateřským jazykem. Vy se ve svém kurzu věnujete určitě víc té stránce českého jazyka a porozumění vůbec zadání asi spíš než potom té matematice nebo češtině a těm pádům a podobným věcem. Je to tak? V tomhle kurzu my připravujeme jenom na tu jednotnou přijímací zkoušku z českého jazyka a zaměřujeme se právě hlavně na to porozumění, na co se mě tam vlastně ptají, co hledám. Zároveň také na to, jak pracovat, vlastně takovou strategii, jak pracovat s tím testem. Pokud mám výchozí text, ke kterému mám několik úkolů, tak
ti žáci mají dost často tendenci třeba celý ten text se snažit přečíst, přeložit si ho, aby tomu porozuměli. A až potom jdou na ty otázky. Takže jeden z těch prvních typů, který tam ty naše studenty učíme, je přečíst si nejprve otázku, na co se mě ptají, co v tom textu hledám a jestli ten text musím přečíst celý proto, abych odpověděla na tu otázku. Dost často tam mají třeba v jedné části textu najít nějaké přídavné jméno, které něco. Takže snažíme se je naučit i pracovat s tím časem, který mají omezený na vypracování toho testu. Já se vrátím k tomu našemu příkladu z počátku. Jak ještě jinak lze podpořit ono šikovné dítě? Má ještě učitel další možnosti? U těch jednotných přijímacích zkoušek tam moc není jako možnost je nějak obejít. Jsou prostě povinné. Jediná možnost je, že může být žák vyšetřen v pedagogicko-psychologické poradně, kdy ta poradna může na základě toho, že tedy má nějakou nedostatečnou znalost jazyka a má jiný rodný jazyk, tak mu může doporučit třeba čas navíc nebo překladový slovník. To znamená, taková malá úleva, tak vlastně jim to může pomoci zejména třeba ten čas, aby mohli na to mít více prostoru odpovědět na ty testy. A existuje varianta, že je odpuštěna tato jednotná přijímací zkouška z českého jazyka? Mm-hmm. Existuje varianta podle školského zákona a to tehdy, když žák dokončil předchozí vzdělávání, tedy základní, v zahraničí a přichází rovnou vlastně na střední školu. V tom případě můžou tito žáci požádat ředitele školy o odpuštění jednotné přijímací zkoušky z češtiny, přičemž ale tu zkoušku z matematiky jednotnou plní a zároveň tedy ředitel ověřuje pohovorem znalost jazyka toho žáka. Ale ona je vlastně těžká i ta zkouška z matematiky, protože to zadání není vůbec jednoduché, tak jak je to koncipované v těch přijímacích testech. Mm-hmm. Máme mnoho studentů, kteří jsou třeba nadaní na matematiku, opravdu jsou velice úspěšní v matematice, dej jim to jako skvěle. A potom právě selhávají u té matematiky, u té jednotné přijímací zkoušky z matematiky, protože je hodně zadávána slovně. A pracuje se tam i s takovými věcmi, jako je podmiňovací způsob a další v tom zadání, což už je prostě vyšší trošku level té češtiny, než jaká by mohla v té matematice normálně jako, stačit. Takže to zadání je opravdu velká bariéra. Když se podíváme na čísla žáků s odlišným mateřským jazykem na základních školách nebo i v mateřských školách, ty rostou, zatímco počet žáků s odlišným mateřským jazykem na středních školách je tak nějak stabilní. Ten neroste. Znamená to tedy, že spousty dětí dokončí základní školu a na střední nejdou? Pravděpodobně ano. Z těch čísel opravdu to vypadá, že mnoho žáků, kteří skončí základní školu, tak nepokračují dál na té střední škole. A nutno podotknout i to, že i když se třeba dostanou žáci s odlišným mateřským jazykem na střední školu, tak dost často vypadávají z toho vzdělávání. Ať už je to vlastně snižování, to znamená, že třeba ten žák se nám reálně třeba dostal na odbornou školu, střední odbornou školu, tam v prvním roce nebo v prvním pololetí neuspěl, tak mu škola třeba doporučila se vlastně přesunout na učební obor. Stalo se nám i, že vlastně ani tady nebyl úspěšný. Nakonec to skončilo tak, že ten vzdělávací systém opustil a šel prostě na úřad práce pracovat, další věci. My vlastně moc nemáme údaje a data, kam se tihleti žáci ztrácí. Samozřejmě nějaké procento se vrací třeba zpět do země původu, ale těch dat moc není a máme i s ministerstvem školství na to podobný náhled, že je potřeba tyhle věci zjišťovat a budou se zjišťovat, abychom věděli, kde ti žáci jsou a jakou podporu jim vlastně můžeme nějak nastavit. I přesto, já se opět vrátím k tomu šikovnému žákovi. Má šanci dostat se na střední školu tedy za daných podmínek? Má, já věřím, že má. A měli jsme, samozřejmě máme i zkušenosti s tím, že se tam dostanou a mnoho našich klientů se nakonec na střední školu dostanou. Nejčastěji ale z té praxe vidíme, že se dostanou až třeba ve druhém nebo dalším kole přijímacího řízení, kdy vlastně školy doplňují stavy a vyhlašují vlastně ta kritéria přijímání.
těch dalších kolech trošku jinak. Takže dostávají se, ale bohužel tím pádem si nemůžou úplně ti žáci moc vybírat a dost často se dostanou na školu, která nebyla úplně jejich volba a není to třeba obor, který je nějak zaujal, ale chtějí se dostat na střední školu, tak prostě tam nastoupí. Tam pak jsou možný další přestupy nebo zopakovat si přijímací zkoušky, ale aspoň nevypadnou z toho vzdělávání. Existuje nějaký kurz češtiny, který by třeba pomohl těmhle s těm dětem, aby se zdokonalili v češtině a potom teda nastoupili na střední školu, aby tam nebyla ta prodleva, kdy jsou vlastně úplně mimo kolektiv, mimo to vzdělávání? Ano, bylo by to ideální a je to vlastně naše vize a náš cíl, aby se takový kurz dostal vlastně úplně všude po celé republice. Jediný takový kurz, který reálně existuje, tak je právě náš. My už pilotujeme přípravný roční kurz češtiny před vstupem na střední školu, kde máme otevřené třídy studentů, kteří přijeli právě z zahraničí bez znalosti jazyka a začínají tady s tou češtinou v tom kurzu. Ten kurz je koncipovaný tak, že vlastně v prvním půl roce se učí opravdu intenzivně od rána do odpoledne se učí češtinu. Češtinu jako druhý jazyk. Na základě toho nám vlastně vznikla i učebnice Česky levou zadní, kterou si mohou pedagogové i zakoupit u nás. Té učebnici vznikla i aplikace do mobilního telefonu nebo do počítače, která je zdarma přístupná. Nově nám taky vyšla k tomu gramatická příručka, kterou zase je možno si zatím elektronicky zakoupit na našich stránkách. Vlastně v tom druhém pololetí potom žáci, kromě té běžné češtiny jako druhý jazyk, se učí také trošku už tu odbornější češtinu na konkrétních předmětech. Takže učí se tam o historii, o ekologii, mají tam nějakou matematiku, nějaké trošku fyziky. A tak podobně. Je to vlastně takový vstup, aby měli základ v tom odborném jazyce z té základní školy, který vlastně neměli, protože tady tu základní školu nenavštěvovali. A na základě toho druhého půl roku teď aktuálně tvoříme vlastně pokračování té učebnice Česky levou zadní. Rodí se to pomalu a počkejte si na ní, bude skvělá. Absolventi tohohle kurzu dostávají se pak na ty svoje střední školy, na ty svoje vysněné střední školy? Neřeknu vám úplně statistiky, ale ano, dostávají se na ty školy, kam chtějí. Bohužel máme i zkušenosti, kdy se přesně dostanou na tu střední školu, kam chtějí a potom bohužel musí třeba přestoupit třeba na učební obor, nebo měla jsem i situaci, kdy ty studentky zanechaly toho studia. Nicméně je potřeba říct, že ten roční kurz taky nezachrání vše, že přece jenom je to sice rok, ale naučit se jazyk trvá opravdu hodně dlouho. A i když je cíl dostat ty studenty za rok na úroveň B1, B2, tak ale tam ta práce nekončí. A i když jsou na té dobré úrovni, tak i na té střední škole je potřeba, aby měli nějakou podporu, zejména třeba ve výuce, v tom odborném jazyce a tak dál. Četla jsem velmi zajímavé číslo, že k 30. září 2020 pouhých 41 studentů s odlišným mateřským jazykem získávalo podpůrná opatření. Říkáte, že to je potřeba, že oni to opravdu potřebují. Jak je možný, nebo proč se tohle děje? Proč si nežádají ty školy o ta podpůrná opatření? Těch 40 vlastně mělo podpůrné opatření výuku češtiny jako druhého jazyka, která je opravdu jako ta nejdůležitější. Proč se to děje? Někdy se k těm školám ta informace nedostane, že je to možné. Někdy je to pro školy velice náročné zorganizovat nějakým způsobem. A někdy se i školy uchylují k tomu, že to doučování probíhá trochu jinou formou, že vlastně ty žáky podporují třeba v prvním stupni podpůrných opatření, využívají třeba intervenci pedagogickou k tomu, aby je vlastně doučovali v těch předmětech, kde selhávají. Ale myslím si, že hodně velkou roli to tam hraje ta neznalost nebo nevědomost, že něco takového lze. Takže my určitě doporučujeme to, aby se využívaly ty stávající nástroje k tomu, aby se ti žáci podpořili během toho studia, což je právě doporučení z poradny na výuku češtiny jako druhého jazyka. Další možnost, jakou volí některé školy, tak jsou třeba volitelné předměty, pokud mají třeba i víc žáků s odlišným mateřským jazykem na škole, vypisují zvláštní povinně volitelné předměty, kde si zdokonalují tu češtinu. Setkala jsem se i s variantou, že škola měla
vypsaný takový jakoby kroužek, kde vlastně přispívali rodiče nějakou i finanční částkou, aby se vlastně zaplatil ten pedagog k tomu. Takže těch možností je dost, jsou možnosti i externí. Mnoho organizací dělá různé kurzy češtiny. V Praze bych určitě zmínila to, že magistrát města Prahy společně s jazykovou školou nabízí kurzy pro středoškoláky, nabízí kurzy češtiny od 1. do 4. ročníku. Určitě školy využívají, respektive tam posílají ty svoje studenty. My máme také kurzy češtiny pro středoškoláky a jsou to i další organizace. Možné je i doučování, ale je vždycky potřeba si uvědomit to, že když ti studenti chodí takhle odpoledne na to doučování, většinou spíš k večeru, protože jsou celý den od rána do odpoledne, jsou ve školách na praktické výuce a tak podobně, tak jsou pak strašně unavení a jako je to na nich znát, že ta schopnost se jako učit strašně klesá s tou pokročilou hodinou. Je na nich vidět velká únava. Takže myslím si, že je fajn je tom i podpořit a vnímat to, že teda toho dělají opravdu hodně a nehnat je pořád jenom na nějaké kurzy sem, kurzy tam. Podpořit je i v tom, aby měli nějaký volný čas, aby se sami k sobě chovali hezky a well-being a duševní hygiena a všechno tohleto je důležité taky proto, aby se učili, aby se jim lépe učilo. Když už tou střední školou projdou a blíží se jim maturity, to je asi další takový klíčový bod a možná kámen úrazu pro mnohé děti, které nemají češtinu jako svůj mateřský jazyk. Ano, maturitní zkouška z češtiny je opravdu velkou bariérou a mám desítky různých případů, kdy opravdu studenti odmaturovali ze všeho až na tu češtinu. Že opravdu odborné předměty nejsou problém, zvládnou na poprvé odmaturovat praktická zkouška, všechno super, cizí jazyk, matematika zvládnou, ale ztroskotají na té češtině. Z nějakých statistik, z dat se můžeme vlastně odvodit, že méně úspěšní jsou u slohové práce. Protože slohová práce tam vlastně je potřeba zapojit veškeré dovednosti jazykové a je to taková komplexní zkouška, kde je toho opravdu hodně co pokazit, hodně co vymyslet, ale je to opravdu nejnáročnější a zároveň i ta slohová práce prostě vyžaduje co nejdelší přípravu. Takže pokud nás poslouchají nějací češtináři, tak já doporučuji začít s přípravou na sloh úplně od začátku, od 1. ročníku, psát, psát, psát a nejenom ty maturitní témata a útvary, ale cokoliv od začátku, i kdyby to měl být prostě deník, kam si třeba žák s odlišným mateřským jazykem zaznamenává, kde co podniknul, nebo ať jsou to nějaké krátké zprávy, nebo cokoliv, rozhodně začít s přípravou co nejdřív. Vy jste říkala, že dlouho trvá, než se žák naučí češtinu na opravdu dobré úrovni. Vidíte rozdíl mezi středoškoláky, kteří nastoupí do toho českého systému třeba v prváku, a rozdíl mezi těmi mladšími dětmi? Dá se to nějakým způsobem srovnat? Je to třeba pro ty mladší děti jednodušší? Zajímavá otázka. Já bych nerada úplně generalizovala, protože vždycky to záleží na konkrétním žákovi. Na jeho osobnosti, na jeho zkušenostech, na jeho jazykovém citu. Měla jsem třeba v maturitním kurzu, který jsem učila částečně, tak jsem měla studenta, který vlastně nastoupil až do 9. ročníku v české škole. A já jsem ho učila ve třeťáku, ve čtvrťáku a já jsem na něm nepoznala, že by byl cizinec nebo že by měl jiný mateřský jazyk. Takže tady byl vlastně krátkou chvíli, byl jako velice dobrý. Bohužel teda musel opakovat didaktický test z češtiny. A zároveň prostě jsem měla i zkušenost se studentem, který nastoupil už na základní škole a bylo na něm hodně znát, že s tou češtinou bojuje. Záleží tam prostě i na tom, jak je ten žák podporován v té škole nebo i mimo školu. Záleží samozřejmě i na tom rodném jazyce, protože přece jenom žák s rodným jazykem čínským je oproti třeba ukrajinsky mluvícímu studentovi jako ještě více znevýhodněn, protože přece jenom slovanský jazyk má rychlejší ten náskok. Rychleji se vlastně naučí ty základy a jde mu to snadněji. Měla byste další konkrétní tipy pro učitele, kteří připravují žáky s odlišným mateřským jazykem k maturitě?
Určitě jich je mnoho. Některé se můžete dočíst určitě na inkluzivní škole a zároveň bych chtěla říct, že to téma přípravy k maturitě je velice rozsáhlé tím, že má tři části a my ty typy a aktivity prezentujeme třeba na semináři pro pedagogy, kde se zabýváme přípravou žáků z OMJ k maturitě. A já bych se možná dotkla trochu toho didaktického testu z češtiny, protože tam vidíme, že opravdu je to náročné, samozřejmě ne.